I naše dnešní další snídaňové téma by se zdálo, že je spíše ženské téma, ale je to téma i pro muže. Ano. A budeme se bavit o mamografu a vůbec o mamografických vyšetřeních s paní doktorkou Miroslavou Skovejsovou. Krásné ráno. Dobré ráno, paní doktorko. Takže teď to nebude jenom mamograf, já jsem ho pojmenoval na tatograf. To jste pojmenoval docela hezky, ale musím říct, že ten mamograf a tatograf je vlastně jedna a ta samá mašinka. Mm-hmm. V čem je prevence tak důležitá? Teď se bavíme tedy obecně muži, ženy. Ta prevence v životě je důležitá úplně ve všech oborech a nejraději říkám, že lépe se hasí malý ohníček, než když hoří celý les. A zrovna tak je to s nádory prsu, o kterých si tady máme chvilku povídat. Nádory prsu u žen jsou nejčastějším zhoubným onemocněním. To je ta smutnější stránka věci, ale ta dobrá stránka věci je, že ty nádory se dají najít včas. A dokonce tak včas, že se dá ženě zachránit nejen prs, ale hlavně její život. Dokonce tak včas a tak minimální nádor se dá zjistit, že žena nemusí absolvovat taková ta nepříjemná léčení? Ano, jestli myslíte chemoterapii, tak ano. A to je hlavně vlastně cílem screeningu preventivního programu právě nacházet ty nádory tak včas, aby se žena vyhnula chemoterapii, což musím říct z praxe, z ordinace, že když ženě oznámíme, že má v prsu zhoubné onemocnění, tak první věc, na kterou se ptá, ona se nezeptá, zemřu, přežiju to, ale ona se zeptá, budu mít chemoterapii. Takže je vidět, že to je velký strašák. Chemoterapie na jednu stranu některým, že nám opravdu velmi umí pomoct, ale ta léčba si nese velkou daň. Ano, už to slovo tak zvláštně zní. Pojďme na chvilinku k těm mužům, protože ti teď se na nás třeba dívají, říkají, že to není rozhovor, pro mě to se mi netýká. Takže jak moc se to týká mužů a kolik případů třeba v porovnání s ženami zaznamenáte u mužů, pokud o rakovinu prsu? I muži mají žlázu, ale mají mužskou takovou malinkatou žlázu, ale i ta může onemocnět. Ovšem to onemocnění je opravdu velmi minoritní. Takže jestliže na jedné straně máme 7 000 žen ročně v České republice, tak proti tomu stojí tak 50 mužů v České republice. Je to tedy velmi zřídkavé onemocnění. Onemocnění spíše starších mužů, spíše po 50, ale máme tady i jednoho mladého pána, který dokonce vede takový web, který se jmenuje I muži mají prsa. On prošel touhle nemocí a bylo mu 32, když poprvé onemocněl. Já bych nechtěla, aby muži odcházeli dneska do práce vystrašení z rakoviny mužské žlázy. Vzkázala bych jim, že když se jim něco nezdá pod bradavkami, tak ať si to nechají vyšetřit. Umíme to vyšetřit ultrazvukem, mamografem. Vůbec to není žádný problém. Spíš bych je vyzvala, ať se zeptají svých poloviček, drahých, na kterých jim tak záleží, jestli chodí si vyšetřovat prsa. To je teda náš primární úkol. To je ten hlavní úkol můj, ano. Jak často bychom se měli doma ptát? A vyšetřovat. Vyšetřovat můžeme kdykoliv, že jo? Mm-hmm. Ale jak často posílat své manželky, přítelkyně, partnerky na mamograf nebo na ultrazvuk? To je krásně položená otázka. Ženy, které pocházejí z rizikovějších rodin, kde ta rakovina prsu tak trochu víc řádí, tak tam by se muž měl zeptat každý rok. U ženy, která má běžné riziko, a běžné riziko znamená, že kdykoliv během života onemocní 8 žen ze 100. Je to docela dost? To je docela dost. Takže u ženy s běžným rizikem jednou za 2 roky. Mm-hmm. Mirko, kde je ten prapůvod rakoviny prsu? Je to, říká se, že prso je rodina, že jo? Nebo i vlastně ty orgány, ženské orgány, tak kde je ten, kde to začíná? Na co bychom si měli dávat pozor? Protože i to je ta prevence. Ano, i to je ta prevence. Já o tom přemýšlím celých 30 let, co se téhle problematice věnuji. Víte, a čím víc ten čas běží, tak mě nějak dochází, že je to takové nějaké jakoby poranění ženství, zhoubný nádor prsu. Je to určitě psychosomatická záležitost. Mnozí odborníci to asi teď nebudou slyšet rádi, když to takhle pouštím do éteru, ale jednoznačně ty příběhy žen,
které se k té rakovině váží, na to ukazují. Takže ten druhý krok je, řešme věci. Nenechme věci nevyřešené, řešme vztahy, nenechme si ubližovat, dodržujme svoje vlastní hranice, mentální, psychické, žijme svobodně, udržujme si svoji vlastní vnitřní svobodu, což všechno, co jsem řekla, se strašně snadno řekne, ale mnohem hůř se toho dosáhne. A musím říct, že mnohé moje pacientky a opravdu tisíce žen znám, které onemocněly, docela často říkají, že život po rakovině prsu je mnohem pro ně kvalitnější než před, protože oni se zastavili, nahlédli svůj život a mnohé věci dokázali změnit. Dokázali změnit vzorce myšlení, což je asi to nejtěžší na světě. Oni vlastně poznávají po nemoci nebo v nemoci sami sebe. Já myslím, že jste to shrnula úplně nádherně. Mm-hmm. Ano. Děkujeme. My za hodinku se budeme bavit na to stejné téma. Už trošku opustíme muže a budeme se spíše bavit o ženách. Každopádně taková ta vyšetření ultrazvuk, mamograf, to si potom řekneme. To jsem tak jako upoutala, co je třeba lepší. Kdy poprvé vyrazit na mamograf a tak dále. To všechno. Za hodinku ještě s Mirkou.